Halo, počkejte, na ten budu poslední. Bartolo, počkej. Já počkám až na konci. No, že už se tady nenechali sem. Tady byste mě nechali. Slakni si, babi, ať máš taky radost ze života. Máš se stejnak nejlíp, občanko. Jdeme makat, rozumíš? Pracovat. Rukama, chápeš? Sakra! Nechápeš. Děkuji moc. Za nic na světě bych si nesedla. Dobře si řekl, že mě tam Venca doveze. Já se divím, že si vůbec ještě nenamlátila někde hubu. Se divím, že si ještě někde nenamlátila hubu. To pořádně, nebo tě jednu fláknu. Se poblajou. Aby ses neposral. Furt králíka, každý den máme králíka. A je Pinga to už nežere. Vy, Pingo, že už taky nechceš králíka. Já ti dám Pingu, to budeš koukat. A zvedni to, Himmel. Čau. Ale co je to venku za davy? Kde jsi byla? No za Vencou přece. Tak znáš jí? No jasně, to je. Znáš. Tak řekne mi někdo, co se tady vlastně stalo. Co se stalo? Řekni to, Venci svýho, co se stalo. Ať si ti pochlubí dobytek jeden, že má dvouletýho parchanta s courou, nějakou pražskou. To se stalo. Co? Mami, a co je to coura? Já. Jen pojď dál, Pepo, jen se nestyď. Bláža má barák. Na sebe napsaný. A vlastní zahradu. A v záložně 90 000. A to jen ona. Ne, já vím, že je to hexně šus. To se musí pořádně... Ježiš, co je? Prosím tě, nešel buldozer. Tak a máš to. Teď na to můžeš psát jako na stroji. Drž. Bund. Máš tam chybu. Kde? Ježiši Kriste, samice s tvrdým I. No nesnad. To zkus tam psat s měkkým a uvidíš, to je ještě blbější. Samíc. 5? Samíc. Si řeknu aspoň vybraný slova poma, ne? Myslivec myslí, že mydlář mydlí, myš mejdlem. Hlemíšce smíká po mítině, v mykati za vykati, máš tam někde samici? Tady. Viděl jsi někdy samici s tvrdým? Tady bychom obešli lidi ve vsi a nabídli jim, že jim seženeme kunšafty. Oni to budou mít bez starostí a my z toho budeme mít provizi. Co? No jo, ale celý léto běž někde pod stanem. Holky, dejte pokoj, nastydí ledviny, vaječníky, komáři. Berušky, tady jsem upek buchtičky. Jsou výborný, báječní. Drobátko se mě přichytli, ale budou vám určitě chutnat. A proto poučme se a posilněme se opět z utrpení svatých, milé sestry. Nepochybně to bude pro nás všechny nezapomenutelný. Takže to je trpení. Bože, můj Bože. Můj Bože. Můj Bože, můj Bože. Už budu. Co to povídala? Maria, pardon, co to je, co to je? Oni jsou docela nahat. Držte. To je nějaká hruza velebnosti. Držte huby, sestry. Učte mě někdo brýle, ať to taky vidím. Pro boha velebnosti, dělejte s tím něco. Je Sodoma Gomora a už ji tady u nás Cecil. Tak tedy, milé dámy, lesson number 1. Držení těla a pohyb na nudistické pláži s úsměvem. A jako pomůcky nám poslouží tyto knihy. Dáme si je na hlavy, dámy, a vykročíme. Hezky, narovnáme se, elegantně, ladně, vypnout prsa a jdeme. A2, 3, A2, 3. No tak dámy, jdeme. Výborně, ano.
Výborně. A další dáma, prosím. A úsměv na tváři, zoubky mi ukažte. Ano. Výborně. Když ji natáhne a spadne, nic se neděje, máme jít dost. Další. Pohyb dámy. Ladně, prsíčka vypnout. Ano. A další. Jdeme.